Ahoj, dneska máme Rodiny Fociny. A na Rodiny Fociny jsme vybrali kdo jiný než Petra Tomicova. Vítejte o nový hodinu Behind the Zed. Tady je Petra Tomicová, jsem rodinná fotografka. A jak jsem se vůbec tady k této práci dostala, bude to vlastně 10 let, co mám zrcadlovku. Dostala jsem ji jako svatební dar od svého manžela, který věděl, že miluju fotografování, tak mi ji daroval ke svatbě. A začala jsem focením krajinek, makro, prostě někde na procházkách a on to teda nesnášel. Ale pak se nám narodil syn a já jsem věděla, že si chci zapamatovat každičkej moment toho, jak on roste, jak se usměje, první zoubek, první kroky a viděla jsem, že ta fotka je jedinečná příležitost, jak zastavit ten čas, protože všichni, kdo máme děti, tak víme, jak to neskutečně letí a když si společně prohlížíme fotky, tak úplně mě z toho běhá mráz po zádech, protože mě každá ta fotka dostane zpátky do toho momentu, kdy já jsem ho vlastně fotila. K tomu se pak přidal druhý syn, takže teďka už to fotím dvakrát a vlastně díky Filipkovi, když jsem ho začala fotit, tak pak přicházely za mnou kamarádky a taky chtěly fotit a vlastně takhle se to rozrůstalo. Já bych vám chtěla dát jeden tip, který mi rozhodně funguje a možná i takový malý doporučení. Všichni, co fotíte rodinky, tak určitě víte, že ty děti se někdy seknou a vztekají se a třeba i začnou plakat a nechce se jim fotit. A když k takovéhle situaci dojde, tak já mám tu zkušenost, že vždycky, když ta maminka tam přijde a obejme to dítě, anebo to dítě plačící běží za ní a ona ho veme do náruče, tak nepřestávejte fotit. Protože tam vznikají krásné emoce, to dítě je prostě v bezpečí, tak nefoťte. Nefoťte třeba přímo obličej toho plačícího dítěte, ale zaměřte se na to, jak ta maminka prostě to dítě obejme a jak se přitom prostě to dítě krásně cítí. Tip číslo dvě, když třeba si nevíte rady nebo chcete to dítě fakt rozesmát, tak vemte si toto dítě, postavte ho ideálně tak, aby mu nesvítilo do očí, aby nemžouralo a nechte tu maminku poodstoupit a řekněte mamince, že k tomu dítěti přijde, přiběhne, že ho prostě polechtá. Jo, a ta holčička vlastně nebude vědět, co se bude dít a bude si myslet, že ta maminka ji obejme nebo že ji prostě pohladí a nebude to čekat. A to vlastně je tak skvělá příležitost zachytit, jak se to dítě směje. Tip číslo 3 je posadit rodinku, ideálně když je celá rodinka, tak na zem nebo na deku. Já k tomu používám deku, aby neseděli nikde na špinavý zemi. Nechat si ty děti posadit na sebe, na klín rodičů a když to nejméně čekají, tak je začít lechtat. Já jsem Nikon, holka, to asi je zřejmý, když jsem tady teď s váma. A byla to prostě pro mě dobrá volba. A já jsem chtěla druhý foťák. Já jsem měla druhý tělo DF-ko od Nikonu, full frame, který byl výborný, ale prostě mě tam něco vadilo mi ovládání, má to takový retro design, krásný design na čudličky, ale bylo to veliký a i vlastně moje hlavní tělo je veliký a proto já jsem hledala něco, co se vejde prostě do nějaký menší tašky, do kabelky,
bude to skladnější a prostě Z6 byla pro mě v tu chvíli jednoznačná volba. A jsem s ní strašně spokojená, mám jí teprve měsíc, trošku se seznamujeme, oťukáváme se, ale teďka, když jdu ven se synama na procházku, tak vždycky šáhnu po Z6. A co se mi na ní asi jakoby nejvíc líbí, je, že je fakt jako je malá, oproti 850, kterou mám, vlastně s 35, tak je fakt jako neporovnatelný. Celý den to mám, když jdeme třeba na hory, tak celý den to mám na krku a je to úplně v pohodě. V porovnání s 850, tak je to snad neporovnatelný. Když fotím třeba běžící dítě, tak ten autofokus prostě zůstane krásně nastavený na těch očích a pak už jenom stačí cvakat, cvakat, cvakat a je to krásně ostrý. A na té 850 to takovýhle nebylo, takže já už teďka jsem vlastně takový cvakač.